Proč jsem ty pěny měla koupra, nebyla tam do díry, vole, to je tam na ten snímek. Nevím. Ty brá, taky mě to napadlo, vole, proč jsem nenatočil ten debil. Tak jak šeli tomu být dobrý content, vole. Bytě. Webu, bohužel. Píča, káma. Dobrý, já tam hledám, už tam jdu. Ala. King Gamer tě zabil. Cik, já to vezme na první, že? Tak, nevadí, vela. Pohodě, já to posaju. A čím to jako mě? Ty myslíš, že to je, vole, že to vzal na první? Nevím, to je push ban, to je pomalej smrt. Push ban neměl reakce. Malo jde, víče utínek, ale kdyby mělo být valo, ty čuráku. Máš tady první zprávu, ale jak se zavře držku. Allah. Hry napřádí vás tady hrou pouze za peníze, vole. Tady jenom čistý bezmes. Já to nic nebudu mít, vole, kámo. Má rada jak nula. Ale máš dva kile, Dusta. To dá se na srdíčku. Kurva, co mám vzít, píču. Kamo, mytická pistolka nebo pilyho odměna. Třeba jak to nevím, no. Já si bojím, že ta pilyho nebude v lowny. Pilyho násep. Samozřejmě, že tam není. No nevím, že mi to padalo, bo per se do píči. Ten někdo. A dostal se tady fajtí ještě, bo. To nevím, brdo, co se nevím, že nevím fajtí. Pokračně zjistím, kolik dá toto. To zase vymýšlej, vole. Kde se fajtí, vevnitř? Jo. Čau. Pojď si s tím, kolik dává ten slurp. Je to prd, ale to je čínská pí... Kámo, tak to už opravdu přeháníš persiv, ale... Halo, nevíte, kolik toho měl ten zmerz. Měl jsem 30 pers, jeden. Musím splayed reboot. No, pers je v piči, vole. To kde jste tak. Učuráci? Už bych se nabídnul kladivo. Má jedno, violete. Ty vole šéfi, mám tě. Violete. Ale ty kurva, nesaj to. Drž. Nevím, ale bude někde ta hatina. Ne. Dělej, držím. Ty jsi debil, proč to otevíráš? Protože jdeš do píče, když tě prostřílí tím SMGčkem. No, to chlapi mě neprostřel, že měl to odhoven, vole. Co jsi řekl, ne, vy, ale to dostal to, co mají černí v hůdu, vole. Uzo, nemůžeš se mít, prosím tě? Tak už to. Uzo, neplně rasnout. Mě mě neví. Bylo to vyfajtí, dělej. A ah, kurva. SOS. To je černá píča. Kámo, ale už dost píča, vole. Twitch ban Persi is racist. Já jsem černý. Jak bota. Kámo, už to přeháníš. Už to hodně přeháníš, prosím. Jako jedna velká černá bota. Jako byl to a fajtím jedna V3 a ty čuráku. A se healuju, vole. To tomu jsem se nešel, vole. Máš to na 100, dělej! Ty píšo, ty čurá! Byla to se jenom byť fajtit. OŘI, ty huba! Fá jedna dobírá superníka. Jsem dead. A ten bot je těla třeba, vole. Tak se mě postarej, to ty jsem mota. A! Kamo, bylo to, co děláš? Fotis! Jamal, o. Ty koko, to nejbej se. Aha, ty kurva.
Dělej! Dělej! Oj, ta podka, máme! Oj, to je ten opa. Vyhlašte, na kouču, na pol. Oj, ta podka, máme! Do vody, my jsme se podbudou, musíte jít doleva, doleva, doleva. Dobrý, dělej dolo. Dobrý, jo, šéf, jo. Velká fitmanovka. Máš splash? 65? Nemá splash, ano. To tam se mě zarazil. 60? Počkej. To je pan bota. Přebíma, jsem ready. Jsem ready. Já mám prostě zlatou fitmanovku, píčo. Já mám high. Máš high? Jo. Já, yeah. Krakvej, Laroj. Dá to mě. Odsám, vole. Trošku vyhodit tu fitmanovku, do piči. Já jsem ho nevěl, ta. To je stříný, kurva. Martko! Bomba. Jeden poslední. Já. Píči, šel dolů, vole. Čiže já se musím přebít. Já. Kámo, ty píče není ani nehitovaný, ty vole. Nepuď tě na mě. Mám zlatou Thunder. Tady, tohle. Tohle. Dole, upeč. Ale co to kladívko? Děvčej Karola. Nevím, přijde, že tady dupla vola. Co ti tady přijde, vola? Já. Yeah. Pičo, incident hovna! Pomáš, full free hovna. Nahit, Will, ten nahit, ten nahit, ten nahit! Tady je další! Kamo, leči, ty vole, to je chlapy. Zabijte mě. Já se jílo. Pojďte mě raz jílo. Poznala. Já nemůžu. Tam pod schodama, vole, nikdo tady není. Dobrý, tak tě pomrdám. Máš kleše, Percy? No. Já dám cíl na leze. Odpověď, Percy. Ještě něco? Požralče. Tak si pěkně vydáme pro Free Fire. Já na sebe mám dva, zase pro změnu. Kde jsou do píči? To je fajtí s někým nebo ne? No, pane, jsou se, no. Nevím, byl na mě dva týpci, utekl jsem, ale už do Uralu. Jsou mě to. Pode mnou. 40. Jsou nějaký matra, kámo. Tak bys jsi představoval? Všechno. Jde ještě do Perse, nebo ne? Jo. Už jsem měl videa. Ale vidím. Prdka. Do píči, kurva. Na druhé straně se to vola. Kamo. Mazdar, ty čuráku. Kakao Matas. Pičo, tady čupí, vole, přetržkou. To 40 minus, ty vole, pocan. Já to navěhodím prostě. Kamo, co to je za ožralce? Nejpůj s mojima nejmi, kivu. Když jsem byl na chlej půlku hry.